Tak se nám udělalo konečně nádherně, dneska má být 23 stupňů. Tak jsme šli zase na Beránka přes noc. Tam bude vyrábět lavičku, si nese fošínku. Ze zahrádky. Jsem si dovolil. Ze zahrádky. Fošínka no. Ze zahrádky. Tak budeme mít na čem sedět. Jsme tu. Benzínek je tu ještě pořád dost na spálení. To je začátek na kávu. A nebo jestli chceš tu polívku pořád. Paráda to lavička. No, tam to bude lepší, jo. To vinka. Tady pomalu vytrháváme ty bezinky, ten plevel. Někteří jsou ještě živí, takže než to vyschne, tak jsme to tak hezky poskládali nějak kolem tábořiště. Bude se to postupně odebírat na oheň. A taky to vlastně teď slouží jako plot proti divokým šelmám, třeba proti lvům a takhle, že se sem teď těžko dostanou. Že jsme i takhle chráněný vlastně, no. Menší pauza po těžké dřině. Pokácali jsme tady ranec, teda bezinek. No a jsme se rozhodli, že vám ho Pišta ukáže. Jo. Ten nůž, myslím. Jo, ten. Koupil si krásný nůž. Cech republik. Je pěkný, no. Když jsem taky měl kdysi světlejší rukojeť. Správný zálesák. No ale sváněl jsem ho dlouho. Máme další sedačky. No, tam je i syrový namíchaný. Musí dávat na začátek. Co tady děláte, pane? Kradu dříví, sakra. Já jsem lesák, chytil jsem tě. No. Pepí to pomalinko připravuje. Na vohyněk. Vohyněk. Jo, ty běžíš dělat polívku. No, dávej ořád. Jo, ty máš už hotovou polívku. Domácí. Špinátová. Špinátová, vypadá dobře. No, tak to takhle ohřejeme a pak velký ohniště až na večer. Teď je zbytečně brzo a bude teplo. Čuchni.
Dobrá. Voní. Hoř plamínku plápolej, polívku nám udělej. Paráda. Horký, jeď. Jsem pištu podaroval, to je ten příbor, co jsem ukazoval jednou na kamenném vrchu. Jsem dostal od ségry, tak snad se Helča nebude zlobit, že jsem ho... Ne, já jsem se ho vybrečel. Že jsem ho poslal dál. Já jsem si koupil jiný, takže... Pištovi se šikne. Mně už by se tam válel. Yes, mi se bude taky válet, bágu. Tady roste pažitka, kousíček od tábořiště, tak si dáme trošku do polívky. Hned. Jo, ale čo odpůjde tam, tak je to dobrý, pohlečilo se to. A ta tráva schodí rychle. Thank you.
Dobrý ráno. Ráno. Tak teď máme odpolední siestu, ležíme, jsme šli spát zase kolem asi 1 hodiny ráno. Pepí ten ještě snad furt chrápe, nebo já nevím, furt. Jo, ale pije pivo, tak to jo. No, je tady krásně. Druhá noc tady bude. Hezky. Na tomhle malém kopečku tady roste plno hlaváčků jarních. Už roky, si pamatuju, jako děcko, když jsme tady běhali, tak tady rostly. Tady jich je, to je paráda. Si tady děláme ledničku, chladničku. Bude super. No. Jde to blbě, jsou tam šutry, no. Že už máme i 2 lavičky. Tam je ta přírodní. Ale fakt pevná, drží. Tady kvůli těm klíčkám hlavně. Tady máš fialový, hele. Tady jsou fialový. Jo, tamhle jsou fialový. Tady jsou napůl křížený. Prskaný. Je to krása prostě. Koberec květin. Je
už ten hrob dost hluboký. Hrob? Já tam ještě nevejdu. Tak ještě kopej. Ty kopu.